celého srdce vás zdravím z krásných lesů a z přenádherného domova naší matky země, planety země, a je úžasné jí pomáhat a tak si vzít sebou nějaký pytlíček nebo něco, nebo tašku, protože ty procházky můžou být užitečné prostě i pro tu přírodu, že jí pomůžeme sebrat ty odpadky, ty naše lidský, které necháme v těch lesích, a my pomůžeme inspirovat i ostatní, a je tady spoustu skvělých platform, které právě ukazují na to, jak tu přírodu chránit. Ale my můžeme každý z nás vstoupit na každou procházku, kterou kdy vyjdeme, si sebou něco vzít. Nejenom opravdu drancovat tu přírodu, protože spoustu lidí umí kácet ty stromy, ale opravdu taky vracet to té přírodě. Nezanechávat ty, co kácejí třeba ty stromy, tam odpadky od piv a od cigaret, protože jsem si toho dost všimnul. A prostě vracet to té přírodě, protože ona je opravdu hodně daleko. V mnoha ohledech nám přináší inspiraci. Je to náš domov, který je potřeba chránit. Lesy a příroda nás osvěžuje. Pojďme jí to vracet každým naším krokem a klidně malou taštičkou, prostě, kterou si sebou vememe do baťohu, a ona nám krásně může tyto věci odnést na místo, kam patří, aby jsme zbytečně nezanechávali té přírodě komplikovanost. Každý krok může přinést osvěžení právě té přírodě. Takže když se vydáme na procházky, je spoustu skvělých okamžiků, jak ji odlehčit. Ona bude šťastná a vrací nám to vlastně každým krokem. Mějte jí v srdci a vím, že mnoho lidí jí má v srdci. A opravdu ještě můžeme pomáhat každej právě jedinečně, protože z nás hodně chodí na ty procházky a je důležitý jí pomáhat. Ona je prostě skvělá. Miluju vás, milujeme se všichni navzájem a příroda nás také miluje. Mějme se rádi a ty odpadky s láskou sebereme a odneseme je tam, kam patří. To všechno je skvělý. Ne si jen z přírody brát, ale i dávat. Dávat je symbióza. Příroda nám toho dává mnoho, tak jí to skutečně dávejme nazpět srdcem, láskou, ale i tím každým krokem, že jí pomůžeme ulevit od toho odpadu. Chraňme ji. Krásné kroky přírodou a krásnou cestu životem. Mějte se moc krásně, Tom.